Teda, že druhá těsná prohra s Karlovými Vary, co bylo hlavní příčinou té prohry? Asi to, že jsme neproměňovali šance, že jsme nedávali góly a asi ta první třetina rozhodla, no. Když jsme inkasovali dva góly a soupeř hrál pak v klidu v obraně a my jsme už neproměňovali další šance. Dá se říct, že jste byli třeba v té první třetině trochu nervózní, třeba i vzhledem tomu včerejšímu výsledku? To si nemyslím, já si myslím že spíš, že jsme tam nastoupili toho lajdácky a že jsme to podcenili a na druhou stranu pak jsme se zvedli a ty dvě třetiny poslední byly už dobrý a pokud takhle v tom budeme pokračovat, tak si myslím, že tu sérii budeme moct otočit ještě a vrátit sem. Co bylo nejtěžší na Karlových Varech? Sál to nejvíc na tom brankáři nebo na obraně? Asi to je jejich obrana, no. Oni hrajou takový zajímavý obranný styl a to se špatně překonává, no. A hlavně jsme nedokázali přesto střílet a dávat góly, no. Tam na konci se sem byla taková větší šarvátka, co za příčinil? Já tam myslím do našeho hráče vzduchu golma nebo něco a pak se to tam semlalo celý a obě střílečky tam naskákali, no. Že, nevím, no. Vás čeká vlastně odjezd do Karlových Varů. Co můžete zlepšit, abyste vlastně tu sérii vyrovnali a vrátili zpět do Brna? Asi si víc věřit, no, a tlačit se do té brány, no, připravit se na ty zápasy a snažit se to ubojovat a hrát všechny tři třetiny, ne jak dneska, hrát poslední dvě.